Ale teďka už, kromě mě, teďka tady vám to nikdo nepřipomíná samozřejmě. Most? No, pořád. No tak už se nám, to se nezměnilo, jo? Opravdu po té 10. hodině večer v restauraci vám to teda, mě to teda připomíná. Opravdu? Jo. Že když jsou přivožralí, tak si dovolujou, ne? Ale oni si... Ludané, ole. Jo, tohle? No, tohle jsou ty horší varianty, to se mi moc nestává, ale musím říct, že 10, 11 a o půlnoci už moje přítomnost třeba na pánském záchodku dokáže způsobit velkou radost. No jo, tak co máte dělat? Máte se počůrat nebo co? Rozumíte? Tak prostě musíte tam mít. Musíte doufat, že se neotočí celý, že se otočí jenom hlavou.